fire. Čau, já jsem Sineček 11 z Gamekeepers.cz a já vás vítám u dalšího Redstone návodu, kde si ukážeme další tipy a triky, jak stavět metro. V minulém díle jsme si ukazovali, jak stavět stanici metra a jak si vlastně i udělat, aby ten vozík se dostal sám do pohybu a tak. Jak můžete vidět, tak jsem na jiný mapě teďko. Nechal jsem si vygenerovat novou mapu kvůli tomu, aby jsme prostě tady měli normální terén a mohli si ukázat přímo prostě, jak stavit tunely metra a tak. Takže nejdřív si postavíme ten tunel a podzemní stanici. Což udělám takovou jakoby střih, ať to prostě máte v kuse. Takže já tady prostě vykopu tak jenom tu základní stanici. Dámy a pánové, vítejte v podzemí. Mám tady už teda předvytvořenou stanici, kterou jsem si teda teď postavil. Aha. Udělal jsem si prostě takový ten základ, co jsme si ukazovali v minulé epizodě. Akorát teda ještě jsem zapomněl. Sem, jak si dát tlačítka. Já osobně dávám ty tlačítka, jenom takový dodatek. Dávám osobně ty tlačítka tím směrem, kam ten vlak pak pojede. Protože pak člověk prostě vidí, kam ten vlak prostě, jakým směrem má jet a tak. Že přece jenom všem to nemusí dojít. Když třeba do nějakým serveru stavíte a tak, ale pak zase, no to je jedno prostě. Taky dobrý dělat třeba cedule s nápisem, kudy se má jet. Cedule, jaká to je zastávka a tak. To si hned teď dáme, jak já to dělám na serveru. Tyhle díry tady si nevšímejte, to jenom jsem tady jaksi se chtěl prokopat a nechtěl jsem to nějak moc řešit. Tak, takže dáme třeba prostě station. Tak, station a potom tady že bude station 2.0. Tak, jen tak prostě. Takže tak. Takže tady prostě ty cedule doporučuju a i jaká je následující stanice. Eventuálně, no předchozí vlastně uvidíte v druhém směru. Takže tak no. Protože ona přece jenom pak orientace v tom metru nikdy není pak úplně snadná. Pokud je to samozřejmě jenom pro vás někde v singlu, tak ani nepotřebujete žádný cedule, protože si to většinou třeba pamatujete, ale i tak přece jenom se to hodí, protože pokud se třeba vrátíte po měsících ke svojí starý mapě, kde máte metro a nebudete vědět, kam to vede, tak vám to bude na nic. Takže přece jenom nedáte takovou práci si udělat ceduly tady a dát si, napsat si to tam prostě a nějak si pojmenovat i tu stanici. Samozřejmě jsem si tady dal takový nesmyslný název, který jsou úplně na nic. Ale pokud bych si to tady pojmenoval, já nevím, u tří dubů, čtyř, pěti, no u pěti dubů a ne, u šesti dubů a dvou, tří, no to je jedno prostě. Takže tak, no. Prostě si to nějak smyslně pojmenovat. A my se teď kontáme teda na kopání tunelů. Takže doporučuju. Samozřejmě je to o 50% vlastně pracnější, ale já to doporučuju, protože normálně by člověk kopal prostě dva bloky, že jo, prostě nebudu si to jít zbytečně vyšší, tady stejně člověk toho moc neudí, když je to lepší si to osvětlit, aby se tam jaksi nespavnovali zombíci a všichni ty mobové prostě.
Ale jenže, potom, co když? Já tu mám kole, že jo? A potom, co když? Se já rozjedu, tady jedu a vyskočím, tak se mi objevila hlava v bloku. Což není úplně jaksi příjemný. Sice mi to neubralo, ne, jasně, já jsem v kreativu samozřejmě, ale když si to ukážeme v survivalu, tak přece jenom půl srdíčka mi to ubralo, což sice jako není nějak moc to, ale tak přece jenom jako je lepší to dělat tři bloky vysoký. Ale to už je na vás jako, samozřejmě vás do ničeho nutit nebudu. Takže z toho důvodu já osobně stavím metra, co se týká metra, prostě tři bloky vysoký tunel. Takže tak, no, potom prostě si to, a co se týká potom stavění stanice, tak není nic jednoduššího, prostě jednoduše postavíte si jednu stanici, potom žádný kopání, jen tak náhodně, jestli se tam trefíte, ne. Prostě a jednoduše tadyhle máme stanici, druhou stanici budeme chtít tadyhle třeba, dejme tomu. Tak si sem prostě tadyhle, to je jako místo, kam se chceme trefit. Nebudu se s tím zase nějak toho jako prostě, tak tohle je místo, kam se chceme trefit, tohle je jakoby takový nástupiště. A my se tam chceme trefit, tak není nic jednoduššího, než jít do té stanice a zmáčknout Shift F3. A nyní vidíte souřadnice X, Y, Z tadyhle. Takže potom si je někam opíšete. Takže X minus 296, Y 55 a Z 250. Tak, takže. A potom jednoduše prostě se musíte do nich trefit. Do těch souřadnic. Z toho. Z té první stanice prostě. Já mám dokonce dojem, že to je stejná hloubka. Už zase nevím, kolik tam bylo. A potom prostě jednoduše se tam natrefíte. To už prostě zvládnete. Prostě nejlepší je si vybrat nejdřív třeba to číslo, který je nejdál prostě od toho vašeho. Takže nejdřív třeba si vybrat X-ko, že nejdřív budu X-ko prostě natrefovat. Nebo natrefovat. Prostě, že nejdřív půjdu za X-kem, samozřejmě chci, aby tam bylo stejné číslo, jako je i tam. A potom zase Y, tak pak zase budu dělat prostě schody, třeba a Z-ko zase do strany prostě pojedu. Takže tak, no. Takže to jsou opravdu takový ty základy stavění tunelu metra. Není to opravdu složitý a potom teda ještě doporučuji, když si stavíte tunel, si to asi osvětlit. Já to teda moc ani nedělám, ale to je vlastně proto, že já, když to stavím na serveru, tak tam to máme ve městě a tam jenom ve městě jsou pomocí pluginu WorldCard vyplý mobové, takže nás tam nikdo neotravuje, ale bylo to ono potom, pokud vám jaksi se tam naspavne nějaký mob, tak to pak už není úplně příjemný. Takže pokud si se dáme, dejme tomu, creepera. Co je? Je jasný. Pokud si sem dáme jaksi creepera, vypneme si souřadnice, nasedneme si do vozíku. Teď si dáme survival a pojedem. Tak to není úplně příjemný, protože ten creeper se jaksi odrazí, zničí nám to tam. Nás, jako náš vozík odrazí a zničí prostě tam to tady. Takže to není úplně dobrý. Takže z toho důvodu je to lepší to osvětlit, aby se nám tam negenerovaly
nebo nespawnovali tedy spíš. Tak, takže to je se základní stavby tunelů asi všechno. Akorát teda teď jsem si ještě vzpomněl, samozřejmě přeskakuju mezi tématama, měl bych si to pro příště napsat, co všechno chci dát do toho videa. Ale potom teda ještě, co se týká redstone torček, tak já osobně si je dávám dolů pod ty koleje, protože oni pak nejsou vidět. Takže vlastně potom to nevypadá nějak blbě, samozřejmě tady ta díra se zadělá a je prostě jenom svítěj koleje a není nic vidět, ale samozřejmě ono pak se vám třeba nebude chtít, že jo, pořád to zakopávat, nebo budete mít pod tím nějaký jeskyně, jako mám teďkon já, tak si pak řeknete, že si prostě to dáte, nebo můžete si to prostě dát klidně třeba vedle. Že já si sem dám koleje poháněný a tak si dám třeba sem takhle redstone torčku, tady si to můžu ještě samozřejmě zakopat. Pak to sice nevypadá asi tak dobře, protože jak si vám to tady svítí redstone torčka, ale ono zase na druhou stranu už to máte vlastně tím pádem osvětlený. A trochu. A tím pádem vám už tady nebudou tolik se spawnovat mobové. Ale stejně to lepší normálníma torčema prostě to pojistit. Protože nevím, jestli světlo z redstone torčky není moc málo. A samozřejmě není potřeba dávat takhle často od sebe poháněný koleje. To prostě, pokud to stavíte v kreativu, tak klidně můžete udělat prostě sami poháněný koleje. Ale pokud to stavíte třeba v survivalu a prasně si scháníte zlato, tak prostě stačí, když to dáte prostě o nějaký bloky, to si prostě už musíte vyměřit samozřejmě, prostě projet si tu trať a pokud vám to vyjde prostě, tak je to v pohodě, pokud se vám to někdy zastaví, tak to není v pohodě, teďko mě to poslalo hezky zpátky, že jsem se odrazil o ten kámen, takže to je zajímavý. Tak a nyní si teda ukážeme už, tohle je teda všechno k těmhle těm základům, a nyní si ukážeme, co by se nemělo stát pad v metru a co by se prostě, co metru vyloženě vadí a co ho může dobře zničit. Ty jo, už jdu pozdě do práce, musím rychle do práce. Uf, vozík tu je, žádný jsem si sebou nevzal, ale počkat. Ty jo, tady to je nějaký špinavý, ty by tady taky mohli umejt. Ne, já jsem to tady zničil, teď přijdu pozdě do práce. Tak černém koleji aspoň. Vypadá to, že tady už je obsazeno. Uá, už je tady obsazeno. OK. Takže tak, no. Samozřejmě zombie si tady sednu. Takže, pokud jste, jak jste mohli z toho teďka postřehnout, tak jak si kolejím vadí voda, zničí se, takže pokud se nabůráte někam do nějaký řeky, tak je to blbý. Nebo taky pokud se nabůrá řeka do vás, že jo, nebo do tý... Co je za lagy tady? No, co to je teda spíš? No, za bugy. No, to je jedno. Prostě pokud se jak si nabůráte do řeky, nebo řeka se nabůrá tady do metra, tak pak je to blbý. Ale tak hold, musíte to prostě opravit. A samozřejmě láva ta tomu taky docela škodí. Když já dám tady koleje, tak jak to dopadlo s kolejema? Jak vidíte, tak tu koleje už nejsou. Navíc se ještě spálili. Což je blbý. A takže to je tak, no. Takže tak, no, samozřejmě
O výbuchách ani nemluvím. Dead point. Takže to je už všechno pro tento tutoriál. A já doufám, že se vám to něco dalo. A že se vám bude dobře stavět metro. Takže šťastné stavění metra a já se loučím. A čau.